Ježíš vstal od modlitby. Přišel Jidáš, jeden z 12. Velekněží a starší s ním poslali zástup ozbrojený meči a holemi. Ježíš se zatkli a odvedli do veleknězova domu. Muži, kteří Ježíše hlídali, se mu posmívali a byli ho. Zavázali mu oči a ptali se ho: Hádej, proroku, kdo tě uhodil? A ještě mnoha jinými slovy ho uráželi. Když bylo ráno, uradili se všichni velekněží a starší lidu proti Ježíšovi, že ho připraví o život. Spoutali ho, odvedli a vydali Pilátovi. Hledali křivé svědectví proti Ježíšovi, aby ho mohli odsoudit k smrti. Ale nic nenalezli, ačkoliv předstupovalo mnoho křivých svědků. Nakonec byl Ježíš předveden před vladaře. O svátcích měl vladař ve zvyku propouštět zástupu jednoho vězně, kterého si přáli. A tehdy tam měli pověstného vězně jménem Barabáš. Když se zástupy zhromáždili, řekl jim tedy Pilát: Koho vám mám propustit, Barabáše nebo Ježíše zvaného Mesiáš? Věděl totiž, že mu ho vydali ze zášti. A oni volali: Barabáše, Barabáše! Pilát jim řekl: Co tedy mám učinit s Ježíšem zvaným Mesiáš? A všichni volali: Ukřižovat! Když Pilát viděl, že nic nepořídí, ale že po zblížení je čím dál větší, omyl si ruce před očima zástupu a pravil: Já nejsem vinen krví toho člověka, je to vaše věc. To jim propustil Barabáše. Ježíše dal zbičovat a vydal ho, aby byl odveden k ukřižování. Ježíši náš, než dále.
člověka jménem Šimon z Kyrény, který šel z pole a přinutili ho, aby nesl Ježíšův kříž. Spolu s ním byli vedeni na smrt ještě dva zločinci. Když přišli na místo, které se nazývá Golgota, což v překladu znamená lebka, ukřižovali jej i ty zločince, jednoho po pravici a druhého po levici. O jeho šaty děli se losovalo. Jeho provinění oznamoval nápis: Toto je král Židů. Najednou je slyšet Ježíšův hlas: Otče, odpustím, oni nevědí, co činí. Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Po těch slovech skonal.